Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Tak jako každý týden, nebo v podstatě téměř každý týden, tak i dnes je pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958. Můžete posílat zatím SMSky v druhé části vysílání, potom i vaše... jsme připraveni i na vaše telefonáty. Tak a já ve vysílání vítám opět Jirku Froňka. Jirko, ahoj, ahoj. Tak, Jirkovi zlobí Skype, tak doufám, že se nějak nám podaří se spojit. Tak, ale abych vás nezdržoval, tak Jirka si dneska pro vás připravil v podstatě něco k tématu odlivu peněz od vás, od občanů, a to prostřednictvím velkých korporací. A samozřejmě ústřední postavou v tomto hraje největší roli Andrej Babiš. Takže každopádně, než se dostaneme k tomuhle tomu tématu, tak já aspoň teda poslední Tak, ale teď už. Tak, už jo, lepší? No, už se slyšíme skvěle. Nevím, proč nám to Jirko tak zlobilo. No, takže ještě jednou pěkný, hezký večer ti přeju. To by taky i všem našim posluchačům. Tak, výborně. Jirko, já jsem našim posluchačům řekl, že máme připravený téma, který se týká odlivu peněz z jejich peněženek. V čemž hrají největší roli korporace. A ústřední postavou v České republice je Andrej Babiš. Tak jestli můžeme začít tímhle s tím tématem? Určitě mě, jo. To asi problém nebude. Dobře. Mezitím, jenom abych to trošku shrnul, tak mezitím, co v podstatě ceny energií a inflace trošičku klesají dolů, tak ceny potravin a dalšího zboží, ale zejména potravin, se stále drží nahoře u některých prodejců nebo řetězců, lépe řečeno, ceny stále stoupají nahoru. A nyní vyšel na Zloznamu takový zajímavý článek, což se tam stává tak jednou za 10 let, který vlastně hovoří o tom, že za tyto přemrštěné ceny neodpovídající v podstatě realitě, tak mohou tedy obchodní řetězce, ale i výrobci. Tak jestli bys to mohl teda trošku nějak rozvinout. Tak, Jirko? Já se omlouvám, ale ono mi to vypadává. Nevím teda proč, budu muset asi spíše restartovat zařízení, ale co se týká těch jako firem jako takových, tak největší jakoby drama je v tom, že meziročně se jim zvýšil neskutečně obrat, jo, a tím pádem samozřejmě i zisk. A nejhorší na tom je to, že vlastně to je většina těch firem ještě pumpovala stát na takzvaných dotacích, jo, jakože dělali prostě, že nemají peníze a přitom jakoby si vedli jakoby po celku jakoby líp než kdykoliv v minulosti. No, a já jsem říkal, že ústřední postavou v tomhle tom je Andrej Babiš. Pokud si vzpomínáš a pokud si vzpomínají i naši... Aha, tak Jirka nám vypadl, takže Jirka to zrestartuje ten počítač. Já budu pokračovat. Pokud si vzpomínáte, tak já jsem nedávno vlastně hovořil o reportáži z německé veřejnoprávní televize ARD, která vlastně jmenovala nejvyšší politiky z celého světa, kteří si svoje peníze vlastně ukládají do
daňových rájů. A mezi jedním z těchto politiků je právě, nebo byl jmenován právě i Andrej Babiš. Teď se naskýtá ale otázka, zdali Andrej Babiš toto činí z toho důvodu, že je to opravdu takový obrovský podvodník, jak se o něm hovoří, anebo jestli v podstatě nevyužil té možnosti, jaké využili i jiní, a to obrovské korporace, zejména ty západní, které odklonily svoje zisky právě taktéž do takovýchto zemí. A to z toho důvodu, aby tyto peníze ochránili před právě inflací, aby je ochránili před těmi negativními kroky tamních vlád. Tak, Jirko, halo, halo. Tak už asi lepší, já jsem to restoval. No je to výborný. Já si myslím, že jako máme trošku problém, že asi možná někoho pálí, protože ty naše technické problémy jsou nějaký jakoby až... Nevím, neuvěřitelný, než, že? Než náhodný. Že? Mm-hmm. Hele, já ti jenom můžu říct, že třeba nám spolku Tradiční rodina, teď když mluvím za můj spolek, tak ten byl napadený takovým způsobem, že v podstatě tam se museli udělat obrovský změny. Jo? Naštěstí k úniku dat nedošlo, všechno je v pořádku, ale bylo to velice nepříjemné. Nicméně, Jirko, otázka na tebe teďkon. Proč Andrej Babiš, když teda má takovéhle obrovské zisky, když teda samozřejmě čerpá i dotace, na což má podle práva eurounijního i vnitrostátního právo, prostě je to podle práva, tak proč tyhle ty peníze dává do daňových rájů? Já jsem se na to ptal před chvilkou právě i posluchačů, a to z toho důvodu, že buď to dělá, protože je to podvodník, anebo využil možnosti tak, jako ji využili spousty miliardářů, korporací a dalších struktur nebo organizací, které jsou velice bohaté a přesouvali si, aby ochránili ty peníze před inflací, před dopady těch politik, tak je přesouvali právě takhle jako mimo. Tak jaký na to máš názor ty? Jasně, já si myslím, že to je jakoby trošku druhý protipol takzvaně nepřizpůsobivých. Jo? Mm-hmm. Existují prostě lidé, kteří teda mají podle zákona nárok na dávky, ačkoliv reálně ne, protože ty peníze třeba, které si vydělávají, tak si je vydělávají bokem, nepřiznávají a pak chodí ke státu žebrat, jo? Nebo prostě někdo přijede, že jo, v Bentley, byť třeba s nějakou cizí SPZ-kou a jde si vzít jakoby peníze, ačkoliv je sám nepotřebuje, jo? Tak to je tak trošku jakoby druhej protipol. Oni prostě využívají nějaký prostě mezery, nějaký skuliny, tak aby v podstatě se mohli obohatit a rozšířit svoje portfolio firem. Jako můžeme tomu rozumět, jo? Uh-huh. Na druhou stranu je to minimálně nějaký, jakoby řekněme, morální dno, protože to ničí celkově, to ničí systém, jo? Ten, který je zavedený. To znamená, pakliže někdo chodí a cucá ze státního rozpočtu peníze na různých těch dávkách, jo, tak tím pádem vlastně šidí ten systém, šidí ty lidi, kteří ty peníze opravdu potřebujou a mnohdy je třeba nedostanou. Jo. Uh-huh. Takže vlastně tenhle ten biznis prostě v podstatě dělá to samý. Jo. On si vytahá vlastně na dotacích peníze ze státu,
zároveň vytahá peníze z lidí jako spotřebitelů a pak ty peníze prostě bezúčelově někam si odloží jakože na horší časy, jo? Nebo na nějaký nákup nemovitostí v zahraničí a tak dále. Já si myslím, že bychom se velice divili, kdyby existoval nějaký registr vlastníků nemovitostí v zahraničí v rámci České republiky, jak dlouhej seznam men bude. Jo? Tady se nebavíme jenom o Babišovi, ale v podstatě o těch vlivných lidech jako celku, jo? Protože on samozřejmě není jedinej. Jo? On nemůže za všechno, jo? Že nebudeme si hrát tady na nějakou antibabiš scénu, to, co dělá Pětikolka, že za všechno může Babiš. Jo? To takhle jakoby úplně není. Jo? Ale on se na tom podílí a myslím si, že o to je to horší. Jo, protože on samozřejmě svým voličům to neřekne, nechce, aby se moc o tom mluvilo, pak řekne, že ty firmy nejsou jeho a tak dále, jo. Ale to jsou prostě zastírací nějaký manévry, protože oba dva víme a naši posluchači taky, že přízeň voličů tímhle by si rozhodně nekoupil, že jo, to asi jako nikdo z politiků, jo, ale zase na druhou stranu musíme prostě otevřít to kritický okýnko a prostě udělat jakoby padni komu padni. Jo? My nemůžeme jakoby vynechávat nějaký podstatný informace třeba o Babišovi jenom kvůli tomu, že je jakoby v rámci opozice proti pětikolce. Jo? Prostě tohle to jakoby tolerovat nejde. Jo? Takže buď to třeba, já si umím představit, že by třeba mohl, že o Babiš vystoupit a říct ano, já jsem vydělal tolik, firma se má dobře, jsem v plusu tolik, takže vracím státu dotace anebo je prostě vinuju na nějakej jeho bohulibej účel nebo prostě cokoliv jinýho. Tak to si umím představit. Ale jako sebrat prachy, zbalit je, schovat je a tvářit se jako, že nic se neděje, že, jo, že lidi jsou úplně blbí, no tak to si myslím, že není úplně vhodný. Mě osobně by tohle z toho vůbec nevadilo. Vůbec by mi to nevadilo. Protože já, kdybych nemusel, tak státu nedám ani cent ze svýho, ani cent, kor, když je tam taková vláda, jaká tam je. Tak nevadilo by mi to tedy v případě, kdyby ty ceny těch jeho výrobků byly v podstatě reálný a nebyly by tak namaštěný, když to řeknu hovorově, jak jsou. Je to škoda. Prostě si tím podřezává opět v podstatě pod sebou větev, jo, tak říkajíc. Nicméně platí zde pravidlo a vždycky platilo, platí a platit bude, že korporace jejich prvním a největším vlastně účelem je generovat zisky. A to za každou cenu. A pokud mají tu možnost, tak ty možnosti zkrátka a dobře využijí. To není omluva ani Babiše, ani nikoho jiného, ale z praktické stránky já je chápu. Proč si ukládají peníze někam jinam, mimo Evropskou unii? Protože tady dochází samozřejmě k obrovským řekněme, k obrovským ztrátám právě díky té politice, hlavně teda té politice plánování a podobně, Green Dealy a tohle těch nesmyslů, při které samozřejmě, že ztrácejí ty firmy prostě výdělky. Takže tohleto je takový, řekněme, téma, na který se dá dívat z mnoha úhlů pohledu a nedá se tady jednoznačně říct, jestli je to úplně dobře nebo úplně špatně. Je to prostě něco mezi, podle mýho. Babiš, jenom abych to uzavřel, tak na rozdíl od zahraničních korporací a od zahraničních, jak se jim říká, investorů, tak alespoň částečně ty peníze do té národní ekonomiky vrací,
protože platí daně tady, a což teda samozřejmě spousta, nebo já bych řekl, že i většina těch zahraničních korporací nedělá, protože těch ty desetiletý daňový prázdniny a podobně, když to všichni známe. Takže to je takovej můj pohled na celou tuhlectu, věc. Já samozřejmě nepochybuju o tom, že Zloznam ten článek napsal nikoliv z faktických důvodů, ale opět z politických. Každopádně nic to nemění na tom, že je to prostě tak, jak to je. Tak. Tak, Jirko, jestli k tomu ještě něco máš? Rozhodně, tak jako já jsem zastáncem toho, že prostě stát má tyhle ty nějaký nástroje, který by měl hospodárně využívat, jo, ne tím, že někteří prostě budou zneužívat ten systém a budou v podstatě dojit stát, jo, protože stát jsme my a ve finále ty peníze do toho státu lijeme my všichni, takže nejenom, že zaplatíme za kuře, já nevím, XX, jo, ale ještě jakoby přispějeme na chod té firmy, jo, což je teda paradox, jo, protože to samozřejmě odporuje všem těm poučkám o jakoby kapitalismu a volném trhu, nabídce a poptávce a tak dále. Jo, takže já si myslím, že stát, pokud by jako neměl ty dotace, jo, a nemohl ty dotace takhle nějakým způsobem systémově přerozdělovat, tak by to bylo daleko jednodušší. Jo? Pomáhalo by se určitě tam, kde je pomoc třeba, jo? A ne jakoby tam, kde prostě systém nějakou chybou, třeba i v zákoně, může určit. Jo? To prostě jo, potom má jakoby výhodu ten, který v těch zákonech se pohybuje, ten, který jakoby čte ty různý, že jo, vyhlášky, nařízení, jo, zákony, všechny tyhle ty jako předpisy jako takový a prostě umí v tom chodit, no, jo, je to prostě mrzutý. Já vím, že novináři samozřejmě tyhle ty hospodářský výsledky tak jenom jako tím chtějí jako ukázat, že vlastně vláda nemůže za to, že lidi platí víc, ale že za to můžou ty firmy, které naopak ještě vydělali, jo, tak to byl hlavní asi smysl toho článku, že jo, zaútočit prostě na Babiše, zaútočit na potravinářský firmy, jo. Ale na druhou stranu ano, máš pravdu, zaměstnávají naše lidi, daní tady, takže to si myslím, že je jakoby taky důležitý si říct, jo, že rozhodně lepší třeba český máslo, než to polský, německý, rakouský, já nevím jaký, jo, a tak dále, už prostě z několika důvodů, no. Tak určitě. Možná, že si to zaslechl a možná, že jste se to i vy dozvěděli z médií, ale je tady jedna další zajímavá zpráva, a kolem který je docela taková živá diskuze, mě to až překvapilo. A ta se týká George Soroše, který v Evropě končí svoje aktivity. On je ukončuje v rámci radikální změny. A jenom pro shrnutí, tak nadace Open Society Foundation s George Soroše, kterou nyní samozřejmě, jak všichni víme, ovládá jeho syn, Alexander, ukončí většinu svých aktivit v Evropské unii. Takto se to prezentuje v médiích. No a tenhle ten krok teda přichází poté, co nevládní organizace financované nadací OSF převážely více než 10 let migranty do Evropy. A poté, co rodinná nadace s rozpočtem 25 miliard dolarů, jo, 25 miliard dolarů, oznámila snížení počtu zaměstnanců nejméně o 40% právě po nástupu Georgeovo syna Alexandra. No a v dopise zaslaném příjemcům grantu v Maďarsku, který viděla agentura Bloomberg, se uvádí, že nový model fungování si vyžádá, cituji, další významnou restrukturalizaci a uzavření všech regionálních a globálních programů. No a nové
schválené strategické směřování nakonec předpokládá stažení a ukončení velké části naší současné práce v Evropské unii a přesunutí našeho zaměření a přidělování zdrojů do jiných částí světa. Takhle to stojí ve zprávě, která cituje další dopis zaslaný zaměstnancům berlínského ústředí Open Society Foundation. A ještě další citát. OSF z velké části ukončí financování v rámci Evropské unie a další financování bude velmi omezené, jak se v tomto dopise uvádí. Další podrobnosti tam nejsou vypsány, nicméně tam stojí, že organizace se otáčí, protože instituce a vlády Evropské unie již vyčlenily značné prostředky na lidská práva, svobodu a pluralitu uvnitř bloku. No a samozřejmě Bloomberg, ten tam mají, v Bloombergu mají absolutní orgasmus ze Sorosovo OSF, takže tam pějí v tom článku na něj ody, to si tady nebudeme říkat. Nicméně, Jirko, když slyšíš, nebo když jsi teď slyšel tuhle tu zprávu, tak co jako první tě napadne? Já už jsem tohle tu zprávu snad i komentoval, teď nevím, jestli zrovna na X-ku anebo na Facebooku, ale mě napadne pouze to, že už jako máme hotovo. Jo, už můžeme jít jinam, protože vem si, že Soros je takový jakoby farmář. Jo. On si vezme svůj traktůrek s penězma, jo, naplněný ještě těma ideologiema, různýma tady těma věcma, jo, prostě tý agendy, že jo, a začne orat. Jo, začne orat. Česká republika byla pole neoraný samozřejmě tady těma různýma věcma, nechci být prostej. A v podstatě jakoby začal orát tady, jo, orát tady dlouhý roky, díky němu prostě tady existuje spousta strašně moc užitečnej neziskovek, jo, přes adopci dětí různým lidem, jo, nebo jejich nějaký sňatky a tak dále, jo, různý green dealovský věci, jo, tak tohle to všechno tady jakoby zasel pomocí teda peněz a spoustě jakoby lidem našel práci právě v tom neziskovém sektoru, jo, protože oni sice nic nevydělávají, ale na mzdách v podstatě mají víc než střední a vyšší třída. Jo, takže to je taky důležitý si trošku poznamenat. A prostě tyhle ty neziskovky teď podle mě už jakoby fungují autonomně sami. Samozřejmě vláda České republice, tak ta je vlastně tímhletím myšlenkám jako naprosto jako oddaná. Takže já si myslím, že má hotovo a může odletět jinam, kde ještě to pole třeba zoraný není. Mm-hmm. Je to přesně tak. Protože mě napadlo úplně to samé. Tady je potřeba si uvědomit, že Open Society Foundation jako taková docela dost tvrdě narazila před několika lety i v České republice, protože tu měli skandál. Myslím, že se týkal financování, už si to moc dobře nepamatuju, ale vím, že tu měli skandál a že dokonce měli povinnost nějak utlumit ty svoje aktivity. Což ovšem vůbec nic neznamená, protože nadace Open Society Foundation je jak rakovina. Ona přijde, když budu teď mluvit teda trošičku nadneseně, ona přijde, začne se rozmnožovat jak rakovina a ty svoje odnože se samozřejmě jmenujou jinak. Jo? Ona vytvoří kolem sebe obrovský počet dalších neziskovek a institutů a všeho možného. A samozřejmě jejím hlavním úkolem je tyto organizace napojit na státní penězovody. A jakmile je tento úkol splněn,
tak OSF se stáhne a odchází tuto rakovinu nebo nakazit jiné země touto nákazou. Uvidíme, údajně jsem se dočetl, že mají jít do Afriky. Já jsem teda zvědavý, když téměř celá Afrika teďkon je v podstatě nakloněna spíše k tomu v uvozovkách zlému východu, tak jak se tam bude Alexandrovi Sorošovi dařit, nicméně pochybuju o tom, že tam bude mít, že tam narazí na úrodnou půdu. Takže tohle v podstatě my si můžeme tady jenom připomenout tyhle ty genderové a feministické neziskovky, tak všechny z nich byly financované právě OSF a nebo s nimi spolupracovali. V podstatě to jsou projekty Open Society Foundation. Uvidíme, jak to půjde do budoucna, protože samozřejmě, pokud se změní tady vláda a OSF už tu nebude, tak tyto neziskovky to budou mít, si myslím, opět s financováním o hodně těžší. Ale, jak říkám, uvidíme. Jirko, co může být ještě podle tebe další důvod, že se nám Georgík stáhnul? To nevím, ale takhle, jak on funguje, že jo? On funguje jako každý jiný pavouk. Jo, on prostě tká pavučinu takhle po světě a vem si, že vlastně všechny tyhle ty penězovody, které jsou jakoby napojený na státní rozpočty a prostě cucaj, tak v podstatě vždycky jakoby jsou nasměrovaný na střed té pavučiny, kde právě sedí jako Open, jo, Society, tady ty Foundation. Takže já si myslím, že on jakoby tím v podstatě i ty peníze může přelívat jakoby z jedné strany na druhou. Jo. Když si každej vezme jeho historii, na čem on v podstatě vydělal, jo, tak to byly finanční podvody. Jo. Když budu teda jemnej, tak řekněme nějaký ekonomický machinace změnou a tak dále. Jo. To jsou prostě veřejně dostupné informace, takzvaně ověřený. Jo, tudíž asi nebudou procházet nějakou kontrolou fact-checkerů, který jsou v podstatě další jedním z jeho projektů a tak dále. Jo. Takže to si myslím, že tím odchodem v podstatě jakoby nic tak nějak jakoby nekončí. Jo, prostě ten systém, ta struktura je vybudovaná u nás v České republice, no a zkusí dál, jo, já věřím tomu, že bude třeba Polsko, že jo, teď velký krásný políčko, ještě neobdělaný, tak je třeba na Ukrajině, jo, možná třeba do budoucna v Bělorusku, Rusku, Turecko, jo, nemyslím si, že s tou Afrikou to bude tak žhavý, protože teď momentálně s Afrikou, o čem jsme se bavili poslední vysílání, tak tam jakoby jsou zase jiný problémy, že jo, jo. Tam zase Francie potřebuje těžit ten urán a tak dále a prostě ten materiál na ty baterky, jo, takže tam si myslím, že jako teď úplně asi nepovedou jeho cesty. Myslím si, že dál jakoby na východ od nás. Mm-hmm. Když už mluvíš o Nigeru, teda přímo pojďme hovořit o Nigeru, tak já jsem dneska zaregistroval na nějakým českým zpravodajském kanále, že Francouzi snad 4 dny měli Niger nějakým způsobem bombardovat. Nevím, jestli jsi to zaregistroval i ty. Já jsem to nezaznamenal, každopádně já pro Francii mám pochopení, protože vím si, že oni opravdu pod Eiffelovkou uran nemají, jo, ani kolem Sény nikde prostě neroste, nekutá se, takže oni opravdu tu Afriku potřebujou, nehledě na to, že my teda máme rozšiřovat, že jo, svou jadernou elektrárnu právě na tady těch západních technologiích a aby to nedopadlo tak, že Francie bude bez uranu a my tam nebudeme mít co sypat, takže můžeme mít třeba jadernou elektrárnu úplně k ničemu. To je jenom tak jako na okraj, jo, nehledě na to, že
teda Maďarsko a Rusko podepsali novou smlouvu na rozšíření jaderné elektrárny v Maďarsku právě pomocí jako té zakázané ošklivé ruské technologie. Jo, já si myslím, že Maďarsko tady v těch ohledech je prostě možná trošku prozřetelnější. Jo, že jakoby ty technologie a v podstatě i zdroje surovin se nechá dovážet z východu. Jo? Nevím, jestli je to moudrý, nebo špatný, hloupý, to nevím, to jako posuzovat nechci, ale naše orientace na západ, kde ten uran není jinak jakoby vytěžený než pomocí právě těch otroků v Africe, no tak mám takový pocit, že jako taky úplně nestojíme na správné straně, no nevím. Tak pokud jsme u toho Nigeru, tak Niger tedy odmítl americké peníze, odmítl americkou pomoc a v podstatě po tom odmítnutí, aspoň časově to tak vychází podle toho, co říkali v našich médiích, tak začalo nějaký to částečný bombardování nebo něco takového prostě ze strany Francouzů. Protože nová nigerská vláda odmítla pokusy Američanů o mírovou, oni to Američani nazývají obnovu demokracie, jo, a to po vojenském převratu, který v zemi proběhl 26. července. No a americká diplomatka Victoria Nulandová, tak ta samozřejmě ty jednání popsala jako velice obtížné. Ono není se čemu divit, protože nová hlava státu, ta Čiány, tak ten se na jednání nedostavil, byl tam jenom náčelník generálního štábu. A ten dal na schůzce najevo, že zemi vůbec, tedy Nigeru, nezáleží na tom, zda Američané v důsledku převratu uvalí sankce nebo stáhnou svoje akcie z Nigeru. Jo. Prostě takže tam je vidět, že ten Niger má Američany úplně na háku, ale úplně totálně na háku. A že jim ani sankce, ani nic jiného v podstatě nevadí. Proč by asi mělo, když v podstatě mají jako za partnery ten takzvaný zlý východ. Jo? Nicméně Barmu prohlásil, že teda nechtějí peníze Američanů a dokonce podle informací amerického novináře Jacksona Hinkla prý Barmou, což je teda ten náčelník generálního štábu, tak americké delegaci během schůzky navrhnul, aby financovala program hubnutí pro Viktorii Nulandovou. Takže ještě teda jako Afričani takhle vtipkovali. Samozřejmě, že oni vědí moc dobře v Nigeru, jak hodně je Francie právě závislá a vůbec Evropa závislá na těch dodávkách toho uranu a těch dalších, toho dalšího nerostního bohatství. Ale pozor, tam nejde jenom o uran. Tam jde i o plynovod na zemní plyn, který měl být právě z Nigeru vlastně stavěn do Evropy, do Evropské unie. Takže tam těch faktorů je mnohem, mnohem více. No a když si to shrneme, tak mě z toho vyplývá jedno. Plyn ani z Ruska a ani teda z Afriky, tak jak to měli soudruzi z Bruselu zjevně naplánovaný, o zlatě se bavit asi vůbec nemusíme, pak tu máme kobalt a další, takže v podstatě Evropa se stává čím dál tím odtrženější
od surovin a nakonec jí nezůstane nic jiného, než úplně, než vlastně být, zůstat úplně závislá na USA a zejména na Číně. Jak to vidíš ty? No, já si myslím, že Nigeru v podstatě nic jiného taky nezbývá, jo? Což máš pravdu, než si z toho dělat srandu, protože když si vezmeš, že oni v podstatě z té produkce, kterou teda tam dělají na tom uraniu, zlatě a tak dále, tak jim zbývá sotva 5%. Jo? O tom jsme se posledně bavili. Jo? Takže opravdu to je sranda, protože každej v podstatě ti dá víc než 5% z ceny něčeho, co prostě ty tam máš, těžíš a prodáváš. Jo? Takže Amerika, potažmo i Francie a všechny tyhle ty naše země západu, tak v podstatě jsou Africe jakoby k smíchu a jsou nepotřební, protože oni ten svůj materiál, ten svůj urán, zlato a tak dále můžou úplně krásně prodat do Asie a dostat za to dokonce i víc peněz, jo, než od toho západu. Takže tady my jsme svědky toho, že opravdu ty kolonie neskončily. To není tím, že tam naběhli nějaký bílí Evropani, že jo, teď je tam nějakým způsobem zotročili, rozkradli a utekli. Ne, takhle to není. Takhle kolonie nefungovaly. Kolonie fungovaly k tomu, aby ty bílí Evropani a Američani a všichni prostě takhle, co se na tom podíleli, tak vybudovali ten průmysl těžební, aby je to naučili, aby jim řekli, ano, tohle to budete dělat, my to takhle chceme a dostanete za to, já nevím, flašku rumu nebo teplákovky, jo, od Nike nebo Adidas, to je úplně jedno, že jo, známe to z historie, jo, už vlastně na Indiánech, že jo, jak rozdávali prostě zlato za flašku a za různý nicotnosti, jo, takže takhle prostě fungovalo kolonizátorství naše, jo, to byla příprava na tohle, co teď momentálně probíhá. Takže jestli někdo žil jakoby v tom, že kolonie nějakým způsobem skončily, jakože bílí odešli a tím to celý zhaslo, tak je prostě blázen, protože takhle to samozřejmě nefunguje. Jo, my stále drancujeme tu Afriku. Jo, ve všech směrech. Jo, nejenom tak, že prostě vykupujeme pod cenou a tak dále. Ne, ty technologie furt běží, furt to tam nějakým způsobem funguje, když je potřeba, tak tam jedou jakoby lidi ze západu, z těch společností, který ten biznis domluví, dodají jim technologii a pak jakoby na tom vydělávají. Jo, takže nějaký kolonie to nikdy neskončilo a jo, a nikdy neskončí. Dobře, pojďme se nyní přesunout k obrovskému problému, který my tady v České republice pociťujeme trošku jinak než na západě. Já se teď trošinku vrátím zpět do Německa, protože Německo zažívá tak silnou migrační krizi a to podle tedy alespoň mainstreamových zpráv v Německu, jako zažíval v roce 2015. Ta migrační krize je opět zpátky, i když samozřejmě to neprobíhá tak, že by do Evropy vstupovali v těch šílených proudech lidí, 10 000 lidí denně. Teď to probíhá trošku víc sotisfikovaně a roztroušeně. Nicméně ten migrační problém nezmizel, ten migrační problém se nevyřešil, ten migrační problém se naopak ještě dramaticky a drasticky zhoršil. A zlepšení se rozhodně neočekává, protože samozřejmě k tomu není politická vůle. A když se bavíme o migraci, tak jenom velice zajímavou zprávu z Německa. Váleční uprchlíci cestují na dovolené na Ukrajinu. Autobusové spoje do Kyjeva a Lvova jsou zcela obsazeny.
Pro autobusovou společnost Flixbus je podnikání s destinacemi na Ukrajině, jako jsou cesty do Kyjeva nebo Lvova, vysoce ziskové. Nyní o prázdninách jsou autobusy na Ukrajinu z Německa zcela vyprodány. Nebo obsazeny. Váleční uprchlíci se vrací na dovolenou domů do své vlasti. Západní média samozřejmě opět přetékají zprávami o válce na Donbasu a na Ukrajině. Na civilní budovy po celé zemi údajně dopadá jedna raketa za druhou. Nikde na Ukrajině nejsou lidé v bezpečí před ruskou agresivní válkou, jak se mediálně propaguje. Proto je Německo, a týká se to stejná situace i v České republice, morálně povinno nadále přijímat neomezené množství válečných uprchlíků z Ukrajiny. No, ať už tito váleční uprchlíci zprávy západních médií neposlouchají nebo jim nerozumějí kvůli nedostatečným jazykovým znalostem, na napomenutí a varování vůbec nereagují. Jednoduše si v hojném počtu pravidelně objednávají autobusové zájezdy ze všech velkých německých měst do své domovské země. A poskytovatel Flixbus by klidně mohl nabídnout podstatně ještě více jízd a také by se místa prodala. Toto množství je však jednoduše omezeno tím, že není k dispozici ani tolik autobusů a ani dostatek řidičů. Proto nemohou všichni ukrajinští váleční uprchlíci odjet na dovolenou do své země. A zde jenom stojí za zmínku dodatek, že některé země zavádějí teď takové legislativní rámce, podle kterých pokud se člověk, který má vlastně, kterému byl schválen nebo přiřazen status uprchlíka a který se vrátí v průběhu oficiálního trvání toho konfliktu do své vlasti, tak jednoduše už se nedostane tak jednoduše do hostitelské země, kde mu byl azyl poskytnut. Protože je to považováno za v podstatě porušení těch nových azylových předpisů a značí to, že v podstatě ty důvody poskytnutí té ochrany pominuly. Tohle to samé se dělo a děje do dneška i v případě takzvaných afgánských uprchlíků, syrských uprchlíků a další. Určitě si opět na to všichni pamatují. Jirko, co říkáš na... Teďko nechci, aby si se vyjadřoval asi přímo k těm ukrajinským válečným uprchlíkům, ale k té uprchlické krizi jako takové. Protože my jsme svědky jednoho extrému obrovského. Z východu sem vlastně proudí uprchlíci z Ukrajiny a do té západní Evropy, tak tam proudí stále takzvaní uprchlíci z Afriky. A jak si myslíš, že to ještě dlouho může vydržet? To je otázka, protože vem si, že náš premiér řekl, že Ukrajina, Ukrajinci jsou jo, jedna z hlavních priorit, jo, tudíž si myslím, že k nějakému zpřísnění nebo vůbec dodržování nějakých azylových pravidel, tak v podstatě jakoby nedojde. Jo, tady furt se budeme bavit o Ukrajině jako o zemi, která je součástí Evropské unie a šengenského prostoru. Jo, to prostě od počátku války takhle je, stále bude a věřím tomu, že se to nezmění. Jo, nevím, jestli
jestli Flixbus bude posilovat jakoby svůj autopark, jo, to samozřejmě nikdo z nás neví, jestli budou se vracet tam nebo onam, já nevím, já nemám přehled, kam se kdo vrací domů, každopádně... No, promiň, já tě tady zastavím, Flixbus ten přehled má, protože Flixbus právě vydal tiskovou zprávu, kde uvedl, že ty autobusy, ty kapacity právě na, tak jsou kompletně vyčerpaný a že ani v dohledné době ty kapacity nebudou k dispozici. Jo? To znamená, že jsou dlouhodobě dopředu ty jízdenky vyprodaný. Jasně, takže to jenom k tomu pro doplnění. Ne, jako v pohodě. Já tomu věřím, že to opravdu tak je, že to i tak funguje. Jo, ale jak říkám, já nevěřím tomu, že Evropská unie jako celek nebo vůbec Česká republika jako taková, tak přijme ty nějaký azylový zase jakoby politiky, které byly nastaveny, jo, dle zákona. Takže tady prostě se vytvoří jakoby nějaký volný transfer Ukrajinců dovnitř a Ukrajinců ven, jo, a tak dále, a nikdo to v podstatě nebude řešit ani rozporovat, jo, za současného stavu, za současné vlády. A co se týče těch migrantů právě z Blízkého východu nebo z Afriky, tak to je v podstatě jakoby dlouhotrvající tragédie, kdy už v roce 2015 se Evropská unie bavila o tom, že bude nějaká evropská armáda a že bude hlídat ty vnější hranice Evropské unie proti přívalům, jo, těch nelegálních migrantů, nelegálních, jo, potrhuju, 10krát, jo, ale vidíme, že předtím to proudilo nejenom přes Turecko, jo, proudilo to přes Bělorusko, jo, přes Itálii, přes Řecko, přes Španělsko, přes všechny tyhle ty jakoby státy, kde ta možnost nějakým způsobem vzniká. Ona, kdyby byla Afrika vedle Ameriky, tak v podstatě se to týká Ameriky, ale my teď bohužel jakoby v tom postavení země kouly, který máme, tak jsme první na ráně, takzvaně. Jo. A my jako Česká republika nebo vůbec východní země Evropy, tak my jsme většinou jakoby tím opravdu tím tranzitem, jo, ale pak jenom zpozdálí sledujeme v podstatě, co Evropa jakoby dopustila, jo, mluvím o těch řadách prostě zločinů, jo, který se stávají, různá znásilnění, zabití, jo, a tak dále. A když pak si člověk jakoby dočte, že pachatelé takových trestných činů, třeba jako ten Umar, teď nevím to jméno vlastně ve Francii, jak tu dívku v podstatě přizabil tím, že ji nějak znásilnil i pomocí nějakých věcí a tak dále, tak on byl 5krát v minulosti odsouzen soudem. Jo, to byl prostě těžký recidivista, dokonce před tím sexuálním napadením, co provedl, tak vlastně měl sexuální napadení vlastní sestry. Jo, tak o takovejhlech lidech my se tady přece nemůžeme bavit jako o nějakých migrantech, který by měli požívat v podstatě výhody našeho systému. Jo, tyhle ty lidi tady prostě nemají co dělat, jo, a nevpustit je do Evropy, tak je vlastně základní klíč toho, jakým způsobem snížit tu kriminalitu migrantů, která je. Jo, a to se nebudeme bavit jenom o nějakých, že jo, takhle z Arábie, z Afriky. Jo, máme tady, že jo, násilníky z Ukrajiny třeba. Jo, a věřím tomu, že někteří z nich mají taky tu recidivu, jo, v sobě, že už třeba takových x zločinů spáchali na Ukrajině. Ale kdo se to dozví, když policie v podstatě nemá přehled ani o tom, kdo do téhle země vstupuje, kdo z ní vystupuje, kdo si jezdí autobusem na vejlet, jo, domů, jo, a tak dále. Prostě tohleto policie nemá absolutně pod kontrolou. Pak se tady divíme,
že nějaký chlápek prostě osahává nějakou nezletilou dívku v pražský MHD, jo, nehledě na to, že pak s tím řidičem nějakým způsobem mluví, komunikuje, ale policie hledá teda pachatele, ale zapomněla už říct, jakým jazykem komunikovala s tím řidičem. S ním mluvil jak? Jako česky, slovensky nebo ukrajinsky třeba? Jo? Mohlo to tak být? No asi jo. Ale proč to policie třeba neuvede? Aby jsme věděli teda, koho hledá. Jo? A zároveň narazím trošku na jedno téma, trošku ožehavý, tak vlastně policie tady teď zkouší zase jakoby tu technologii na to rozpoznávání obličejů. Ale co je na tomto úplně nejhorší, tak ona vzala policie všechny vlastně fotografie ze všech osobních dokladů, který vlastně vydává Česká republika, tak dala k dispozici nějaký firmě, která tenhle ten software vyvíjí. Takže jako naše fotky, jo, prostě má nějaká firma, která vyvíjí nějaký systém pro policii na detekci obličejů a přirovnává k pachatelům. Jo, to je prostě něco neskutečného, co se v téhle zemi děje. Jo, na, jo, a nikdo, nikdo v podstatě vůbec jako nikomu to nepřijde asi divný, nebo já tomu nerozumím, jo, já si připadám opravdu jak blázen, protože vem si, že tenhle ten software z 90% nefunguje, identifikuje úplně špatný lidi, jo. Ale to by nebyl zas až takový problém, ale opravdu největší problém je to, že stát jako takovej, tak my jsme mu dali souhlas tím, že se nás může vyfotit a může primárně tu fotografii použít do nějakých těch dokladů, protože občanský průkaz, řidičský průkaz a tak dále potřebuje každý, že jo, druhej, první. No, ale my jsme jim nedali přece souhlas, aby nějaký společnosti Autokont, jo, která je soukromá, notabene, tak prostě poskytla jakoby naše fotografie na testování. Já si přece nepřeju, aby jen tak nějaká firma mohla disponovat v podstatě s mýma osobníma údajema, včetně teda fotografie, jenom kvůli tomu, aby vyvíjela nějaký software. Jo, to si myslím, že je naprosto skandální a děje se nám to taky tady pod rukama. Jo. A když narazím zase jiný trošku téma, jo, vem si, že na Ukrajině vznikl nějaký zákon, jo, jmenuje se to zákon o takzvaně váleční spolupráci. Aha. Kde teď, teď vlastně na těch území takzvaně osvobozených, jo, tam, kde Ukrajinci postoupili, jo, myslím si, že se bavíme tady o Chersonu, tak už začínají tenhle ten zákon nějakým způsobem vymáhat, to znamená hledají ty takzvaný proruský troly, šváby, jo, a já nevím, filcky a tak dále, jak nazývají ty lidi. Aha. Jo, a začíná je zavírat za jakousi spolupráci s Ruskem, ale, a zase ale, jo, je to prostě zákon, kde si každý může vykládat tu spolupráci různě, jo. V regionech se to liší. Jo, jsou tam opravdu velký paragrafy, je tam 15 let až do životí, je tam až 10 let, až 5 let a tak dále. Jsou to zločiny za sdílení třeba nějakého obsahu na Facebooku, který eventuálně mohl podporovat tu ruskou agresi. Že jo? Jo, stejně tak, jako by měly být do budoucna, pokud teda Ukrajina získá Krym, tak v podstatě by měly být odsouzený úplně všichni, kteří se podíleli na tom referendu o připojení k Ruské federaci, jo, to v Krymu, což se bavíme o stovkách tisíc lidí, kteří by měli jít za to sedět. Jo. Takže vidíme opravdu, že ta Ukrajina jako se vrací do normálu, jo, a vrací se do normálu ještě tím stylem, že začíná teď v podstatě to obyvatelstvo nějakým způsobem si čistit, jo, což se dalo čekat. Jo. O tom jsme se taky bavili, že jakmile Ukrajina dobude naspátek ty východní území, tak samozřejmě tam začne jakoby etnický čištění. Jo. A tohle si myslím, že je součást něj. Buď to všichni budou muset odejít,
do Ruska utíct, nebo je prostě pozavíraj, anebo si nechaj ty loajální. Jinak, jinak to prostě dopadnout ani nemohlo. A ta válka jako taková, tak už sledujeme, že už nemá to tempo. Jo? Jo, Rusko prostě řadu měsíců nerozšiřuje to území. Jo? Spíš jakoby očekává tu ofenzívu a je v té defenzívě s tím, že jakoby se snaží udržet co nejvíc toho území může. Uh-huh. Jo. A já si myslím, že není situace na západě Ukrajiny až tak jako horká, aby si mohli jakoby pendlovat a být zároveň jako váleční utečenci. Jo? Uh-huh. Neříkám nic. Existují váleční utečenci, kterým je potřeba pomáhat, ale existuje i řada prostě lidí, kteří tohleto jenom zneužívají. Uh-huh. Jo, a to je špatně. Hmm. Je to přesně tak, bohužel, pokud by měla migrace probíhat na základě platných azylových pravidel a zákonů, tak by se nemohlo stát to, co se právě stává a děje, že jenom na základě nějaký dobrovolnosti, kterou si vymyslí tady ministryně německá Faeserová a pak si to hned převezme vodní náš premiér Fiala, nebo teda on to není premiér, že on je to správce, takže správce Fiala a v podstatě k tomu ještě rozhodnou, že nikoho nekontrolujte, pouštějte všechny. To je katastrofa a tohle Fiala udělal. Tohle udělal Fiala s Rakušanem, pouštějte všechny bez jakékoliv kontroly. Takže a udělali to poté, co přesně toto vlastně nařídila německá ministryně Nancy Faeserová. Jo. Ale takže, víš, co neudělali? Promiň, že ti do toho skáču, já bych na to zapomněl. A víš, co neudělali? Neudělali statistiku. Viděl jsi někde statistiku zločinnosti? Jestli se zvedla, nebo je stejná, nebo je nižší? A jaký je podíl cinců a národností jakoby Čechů, Slezanů a Moravanů. Jo? Tyhle ty statistiky prostě neuvidíš. Já věřím tomu, že mnozí z našich posluchačů mají třeba nějaký kamarády mezi policií nebo známé, to je úplně jedno. A třeba na tohle téma se bavili. Možná ty informace jako mají, ale oficiálně prostě tohleto vůbec nikoho nezajímá. Ani ty debilní s prominutím média nejsou schopný říct, jestli ta kriminalita se zvedá, nebo jestli je taková a jaký je podíl třeba cizinců na té kriminalitě. Mě by to opravdu zajímalo. On je na to podle Rakušana prý zákon, on ho dokonce citoval dneska na Twitteru, že na základě tohohle z toho paragrafu se nesmí uvádět v podstatě ten původ toho pachatele nebo těch pachatelů trestných činů. My na to dokonce máme zákon. No to Jirko, ani nemusí, no, ale jenom jakoby rozdělit. No jasně. No. Občan České republiky a ne občan České republiky. A je úplně jedno, jestli je to ten nebo ten. No, ale prostě abychom měli nějaký data, protože my ty data nemáme. Jo? Pakliže bych si měl teda udělat názor prostě z novinek nebo ze zpráv, no tak si myslím, že teda tady jakoby je to strašný, protože všude někde někoho zabíjejí, mlátí, znásilňují a tak dále. A to jsou jenom případy, o kterých se mediálně ví. Hmm. Ale existují ještě desítky, možná stovky případů, o kterých se vůbec neví. Protože ne všechny trestní činy taky jsou vyřešený. No, my se k tomuhle tématu vrátíme po přestávce, protože já dneska na přestávku musím. Takže já teda teďkon vám pustím jednu, dvě písničky a po přestávce se spolu opět uslyšíme, protože některé země, ty západní, mají už tak obrovský enormní problémy s migrací, že už je nedokáží řešit na svém vlastním území, ale o tom bude řeč až po přestávce. Takže Jirko a vážení posluchači, teď si dáme krátkou přestávku. Tak vážení a milí posluchači, jsme zpřed.
přestávky zpátky, nebo alespoň já, nevím, jak je na tom Jirka. Jirko, si na příjmu. Tak Jirka na příjmu ještě není, ale to vůbec nevadí. Je na jo? příjmu. Seheš? Jo? Je na příjmu, ale skočilo mi tady na počítači, v okno nejde zavřít. Jo, já myslel, jestli se s náhodou nějak nezasněl. Ne, nezasněl, jo. Ale zrovna jsem si rozpomněl, chtěl bych teda se posluchačům částečně jako omluvit za nějaký jakoby věci, co občas třeba vyřknu, ačkoliv tak třeba nemyslím, jo. Já, týká se to teda České republiky jako celku, protože já s tím ústavu samozřejmě České republiky, kde v preambulu je napsaný, že mimo jiný teda, jo, že my občané České republiky v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Tudíž pakliže já použiju někdy výraz to, jakože my Češi, jo, tak myslím tím samozřejmě i všechny Moravany a Slezany, jo, nevíma je. Takže jo, není to nějaký jakoby výlev nějakého mýho šovinismu, ale já většinu svých příspěvků nemám dopředu nikdy připravený. Takže jakoby mluvím tak, jak jako jsem zvyklý, a určitě to není nějaký jakoby národní šovinismus. Jo. Jo. Tak díky za upřesnění, protože já jsem v tomhle tom duchu dostal taky e-mail nebo zprávu. Nicméně samozřejmě já myslím, že naprosto drtivá většina našich posluchačů samozřejmě nám toto, protože se většinou jedná o přeřeknutí, jo, tak že nám to jako toleruje, protože naši posluchači nás víceméně znají, takže vědí, jak v této otázce to máme nastavené. Tak, vážení a milí posluchači, telefon číslo do studia 608 065 958. Telefon je pro vás připravený, ale než se dostanu k vašim dotazům a telefonátům, tak mi ještě dovolte pár doplňujících informací k tomu předešlému vysílání, k té první části. Jirka zmínil případ z Francie. My nemusíme chodit tak daleko. Zrovna dneska vyšel takovej v uvozovkách pěknej článek na německém mainstreamovém deníku Die Welt, který nese titulek Znásilnění na Schlachtensee, 19-letý podezřelý byl zatčen. No a v podstatě se jedná o to, že větší počet dívek a žen bylo v průběhu července od nebo skupinou mladistvých v Berlíně právě na Schlachtensee, což je jezero, sexuálně obtěžováno, a pozor, některé z nich byly samozřejmě i znásilněny. No a proběhly razie, byl zatčen 19-letý podezřelý, nicméně dál se uvádí, že dohromady se ubírá to vyšetřování na 4 podezřelé, a to ve věku od 14 do 19 let. A pozor, ve vazbě jsou již delší dobu od 1. srpna tedy 2 podezřelí, a to kteří se zúčastňovali těchto znásilňování, a to ve věku od 14 do 15 let, nebo 14 a 15 let. Samozřejmě, že tyto delikty vyvolaly další diskuzi o posílení bezpečnosti, a to zejména v Görlitzer Park,
v Gerlickém parku. Ten je vám posluchačům taktéž dobře známý. To je takovej ten park v Berlíně, kde zelení, Die Grünen, tak nechali před několika lety namalovat ty růžové kruhy, kde mohou tedy drogoví díleři neněmeckého původu prodávat legálně drogy a podobně. Takže toto jsou jen takové střípky z toho, co přináší nekorigovatelná nebo nekorigovaná ilegální migrace za požehnání politiků a jejich špatných rozhodnutí. No a pak tady mám k tomu ještě poslední zprávu, kterou jenom připomenu. A to je právě zpráva, která se týká řešení některých západních zemí té migrace, protože ta situace už je tak neúnosná a těch, řekněme, pachatelů, teďkon myslím pachatele v tom smyslu, že ilegálně vstupují na území, tak samozřejmě už nejsou kapacity, není místo a vydržte, já si to tu jenom nalistuju v rychlosti. Ano, tak třeba Britové, kteří opustili Evropskou unii, tak chtějí deportovat nelegální migranty na ostrov Ascension. Tento ostrov patří Velké Británii, leží v Jižním Pacifiku, je vzdálený zhruba 6,5 tisíce kilometrů od pevniny, tedy Velké Británie. No a tam by měli být tedy importováni nebo deportováni nelegální migranti, dokonce 6700 kilometrů je vzdálený. Tady je jasně vidět, že ta masová ilegální migrace, kterou vyvolali politici, ta se nevyvolala sama, za to stojí jen a pouze politici a jejich špatná rozhodnutí, takže přetekla v podstatě přes hlavu. Tuším, že ve Švédsku, tam se to zase týká kriminálních živlů, tak tam už mají přeplněné věznice, takže tam chtěli nebo chtějí, buď to Švédsko nebo Dánsko, teď nevím, která z těch zemí, těch zpráv je moc, tak chtějí vlastně dávat tyto trestance do zahraničních věznic, protože prostě ty jejich věznice už jsou přeplněné. A tak dále, a tak dále. Takže je vidět, že ta migrace opravdu není žádná sranda, že jsou to problémy, jak se říká německy, ohne Ende, a dokud se opět nezavedou ty zákony a nebudou se dodržovat ty zákony tak, jak byly, že nárok na azyl má skutečně člověk podle ženevských konvencí, tak se budeme s touto masovou migrací bohužel potýkat i nadále. Akor, když se nám ta bezpečnostní situace ve světě stále vyostřuje. Takže to je všechno. Jirko, ještě samozřejmě ty to doplň. Vyostřuje. Já bych jenom doplnil třeba i Španělsko. Jo, na Malorce. Takzvaná německá smečka, kde šest takzvaných Němců znásilnilo vlastně nějakou Němku. Jo, samozřejmě, že ta Němka asi vypadá podle představ jako německy, kdežto tato německá smečka tak rozhodně jakoby původ v Německu nemá. Takže jo, oni sice to jsou Němci, ale takový jako poloviční Němci, jo? Jo, takový oříšci trošku. Jo. Takže jo, těžko jakoby tohleto soudit, samozřejmě, že ta kriminalita je prostě obrovská, je strašná, nevím, jestli média jako upozorňují schválně jenom na tenhle ten druh kriminality,
ale nevím, co na to říct. Tak podle statistik kriminality v Německu, tak, a to jsou veřejně dostupné statistiky, tak v Německu kriminalita stoupá, a to v přímé souvislosti s touto migrací, to za prvé. No a za druhé, ti pachatelé nebo nadpoloviční většina těch pachatelů jsou skutečně pachatelé, kteří jsou z jiných zemí. Jo, to je prostě nepopiratelný fakt. A pokud nám tady pan Rakušan píše, že není možné zveřejňovat národnost a detaily k pachatelům a poskytovat informace, protože aby to jako nerozproudilo nějaký... No, aby se lidi nedozvěděli pravdu. Tak, tak. Jo, takže jako mi to... Jako v Německu, dobře, tam se to taky nějak jako úplně nesmí, ale vždycky je nějaká cesta, ty policejní statistiky hovoří jasně a pokud o tom píšou i novináři, tak můžou tak akorát politici utřít, jak se říká, nudly. Tak. Takže to je k tomuhle tomu. K tomuhle tomu tématu. Jirko, máš tam ještě nějaký zajímavý téma? No, máme tady ještě zajímavý téma pozvánky na akce. Aha. Já teda jednu místní bych si dovolil. Slíbil jsem to kamarádovi, který je pořadatelem týhletý akce. Mm-hmm. Jmenuje se to Návraty ke kořenům a bude se konat 26. srpna od 16 hodin v Karlových Varech v Rybářích a vstupný bude dobrovolný s tím, že tam budou teda nějaký účinkující, budou tam kapely, Monopol, BCV a vystoupí tam i Pepa Nos, takže aha, všichni jste srdečně zváni v sobotu 26. srpna od 16 hodin v Karlových Varech na Čankovský v Rybářích. Kamarád slíbil, že to bude ještě dávat na webové stránky, takže www.spojenesily.com bez diakritiky. Takže snad se tam objeví pozvánka v brzký době. No tak to je perfektní. Ono těch akcí teďkon jsem koukal na září je docela hodně. Já teda, abych pravdu řekl, tak já už se v tom ztrácím. A to teda dost. Nicméně my se uvidíme určitě zítra s Jirkou, to je taky jasný. A ještě mám tady jednu takovou zajímavou zprávu, která se týká politického vývoje. Teďkon probíhají v Německu, tak jak jsem říkal, volby na zemské úrovni v těch různých teda zemích německých a před námi stojí teďkon volby v Braniborsku a co je zajímavé, takže německá AfD v tom Braniborsku jasně vede v průzkumech. To dokonce před německou SPD, což jsou sociální demokraté, já to vždycky musím takhle říct, a to o celých 5 bodů, což je velice zajímavý, protože po rozpadu nebo po zániku NDR, tak byla SPD německá v Braniborsku nejsilnější stranou. Vždycky to byla bašta sociálních demokratů a nyní překročila AfD. A tedy jak z nedělního průzkumu v této spolkové zemi Braniborsko vyplývá, tak strana Alternativa pro Německo samozřejmě ukazuje, že stále zvyšuje svůj náskok nad ostatními politickými stranami. A
kdyby se volby konaly pozítří v neděli, tak podle tohoto průzkumu by AFD získala značných 30% hlasů, zatímco SPD, sociálně demokratická strana, by následovala za nima s 25%. No a jak jsem říkal, tak Braniborsko, což je spolková země s nejhlubšími sociálně demokratickými kořeny mezi všemi východními spolkovými zeměmi, je nyní svědkem vzestupu AFD a SPD zde vládla v různých kabinetech od pádu komunistického režimu. AFD je nyní vlastně už schopná vykročit vpřed, jo. A tento aktuální průzkum naznačuje, že AFD nejenže předčila sociální demokraty, ale také postupně zvětšuje svůj náskok. No a předchozí tedy průzkumy, tak ty dávaly AFD trošku míň, stejně tak jako sociálním demokratům. Nicméně v posledním průzkumu klesla podpora CDU na 15 bodů, což je polovina síly AFD. Je to neuvěřitelný z toho důvodu, že CDU se profiluje jako konzervativní strana, což už každý normální Němec dneska ví, že to vůbec žádný, ty už konzervativní jsou tak maximálně jenom svými výroky a nikoliv svými činy. A AFD je o jednou tolik silnější. CDU je strana, kterou vedla mimo jiné tedy i Angela Merkelová. No a co se týče teda vlády v Braniborsku, protože Němci mají zemský vlády i, tak tam vzniká jako nejpravděpodobnější volba vláda vedená AFD ve spojení právě s CDU a Svobodnými. No a tato kombinace výrazně předčila současnou vládní koalici a vzbudila pozornost vzhledem k rostoucí síle AFD na politické scéně Braniborska. Jinak tenhle ten aktuální vývoj ukazuje na dynamiku, která může mít dalekosáhlý dopady na politickou krajinu Braniborska, stejně jako na celkový politický kontext Německa. Co to znamená? V podstatě to znamená, že ta německá politická situace, respektive ten směr politický, se rapidně mění. A mění se vlastně s každými volbami, které teď za sebou nebo po sobě následují. Já mám z toho radost na jedné straně, protože, jak jsem vždycky říkal, tak Německo je tou nejzásadnější zemí, co se týče České republiky, protože ji nejvíc ovlivňuje, nejvíc. A pokud se změní politický kurz v Německu, tak potom je šance, že se změní i v České republice. Protože naši frvalteři, naši správci, ať je tam, kdo je tam, myslím teď ve vedení státu, tak stejně jenom poklonkují a plní zadání. Tudíž z toho důvodu mě to těší. Nicméně AFD samozřejmě je silně pro národní stranou. To znamená, že ono by se to taky mohlo teoreticky vyvinout i jiným směrem, s čímž ale já moc nepočítám, protože AFD se profiluje tak, že chce tu spolupráci ekonomickou a další s ostatními suverénními státy. A dokonce, co je pro mě naprosto nejzásadnější, AFD se vůbec netají tím, že chtějí vystoupení z Evropské unie,
a chtějí Dexit. Jo? A mají celkově, můžou mít, to je, a to je další, k tomu byla zpráva teď v médiích, že AFD může dosáhnout v celospolkových, to znamená po celém Německu, volbách až 30%. Ty preference jim letí neuvěřitelně nahoru. Takže my bychom mohli v podstatě se dočkat zcela teoreticky i toho, že se nám ta slavná Unie jednoho krásného dne, a nemuselo by to trvat už moc dlouho, napěkně rozpadne. Ale uvidíme, protože stát se může cokoliv a já za žádného politika ruku do ohně nedám, stejně tak jako za žádnou politickou stranu. Ono to dost dobře ani nejde, protože ten politický vývoj je vždycky ovlivňován právě i zvenčí a ty politické strany na to musí nějakým způsobem reagovat. Ono se nedá úplně předvídat vždycky všecko dopředu. Tak, Jirko, jestli tohle to by si chtěl ještě nějak okomentovat. No tak já samozřejmě jim v Německu fandím, budu jim držet palce, protože všichni víme, jo, ti, kteří nemají růžový brejle na hlavě, tak samozřejmě vidí, že Evropská unie je absolutně něco jiného, než to evropské společenství, do kterého jsme vstupovali. Jo. Dneska je to úplně prostě srovnávání nesrovnatelného a vidíme, jak liberální progresivismus vede a kam vede, hlavně Evropskou unii, jo? Že prostě jakoby se tam vytváří politika namísto nějaký férový spolupráce a v rámci fungování Evropy nějakého budování vztahů, tak dneska Evropská unie se proměnila na jakýsi protektorát, respektive protektorát nad evropskou, jako nad evropským kontinentem, jo, a v podstatě všichni musí jakoby skákat tak, jak Evropská unie píská a ona prostě vytváří tady určitý jakoby diktát, tlak na naše vlády, který samozřejmě jako submisivně tohleto přijímají, jo, a absolutně se nebudu bavit o tom, že Evropská unie něco sice vymyslí, ale jak se říká, poturčenec horší Turka, a česká vláda to vyvede prostě do nějakého úplně extrému, jo, to znamená, že Evropská unie vymyslí, bude se jíst maso, já nevím, maximálně 6 dní v týdnu, no a česká vláda řekne, no ne, 6 dní v týdnu je moc, jo, stačí jeden den, jo, a takhle prostě funguje ta takzvaná implementace těch souborů prostě do naší legislativy, jo, a je to prostě tristní pohled. A když seš teda u těch voleb, tak je potřeba taky připomenout, že budou volby i na Slovensku, což ano, bude taky velice zajímavé, protože tam ty subjekty na té národní scéně jsou dva. Je to Ludová strana Naše Slovensko Mariana Kotleby a pak je to Republika. Jo, já si myslím, že tyhle ty dva subjekty se tam dostanou pravděpodobně oba. A věřím tomu, že tam budou mít taky velký zisk, jo, preferencí a možná by se mohlo jakoby blízkat i na Slovensku na lepší časy, nehledě na to, že teď vlastně propukl nějaký skandál, kdy Čaputová údajně měla nějakým způsobem vědět o policejní razii toho komanda NAKA, ano, která vlastně ve čtvrtek v budově civilní tajné služby SIS a v Národním bezpečnostním úřadu udělala nějakou čistku, jo, bere si různý, že jo, šanony, různý spisy, jo, teď to odnáší někam, nikdo nebude vědět ani, jestli ty spisy budou celý, jestli vůbec se kdy ještě najdou a tak dále, jo, a obviní nějaký lidi, že jo, z něčeho.
Jo, a je dost zajímavý prostě sledovat ten timing, jak těsně před volbama se vždycky začnou rozjíždět různý tyhle ty aféry, jo. Přitom samo tohleto policejní komando tak má takzvaně jako moje máslo na hlavě, protože tam byl kdysi odsouzený nějaký příslušník za to, že jako neoprávněně odposlouchával nebo sledoval toho novináře zavražděného, toho Kuciaka. Já si myslím, že většina posluchačů si na to vzpomene, na ten zavražděný pár vlastně těch Ano. novinářů, protože byli nepohodlný. Jo, tak jo, prostě bohužel jakoby policie nejenom teda, že trestní činy řeší, ale někteří její příslušníci je dokonce i dělají. Jo, takže já věřím tomu, že ano, prošetřit by se to mělo, ale určitě ne touhletou formou. Jo? Nehledě na to, že by tam měl existovat nějaký určitě postup, jo? A ne tak, že jedna policejní složka vlítne na druhou policejní složku, do toho ještě vlítnou na nějaký úřad, že jo? A začnou to čistit, jo? Z nějakého popudu jakýsi vlády. Jo? Prostě takže tam si myslím, že to je taky docela dost komplikovaný na tom Slovensku. Nicméně, věřím tomu, že ty volby opravdu tam ukážou. Jo, ukážou. A věřím tomu, že spousty Slováků budou chtít zvolit změnu. Jo, nejsem si jistý, jak to dopadne u nás, protože u nás se vždycky vyčkává až do nějakého vlastně extrému, jo, kdy tady každý pak už tahá za ruční brzdu. Jo, než aby prostě klasicky zabrzdil a v pohodě dojel, tak jo, u nás se prostě čeká tradičně. Jo, v Německu je to taky dlouhá cesta, ale věřím tomu, že taky uspějou, stejně tak, jako uspěli hodně nacionalisté ve Španělsku, jo, ve Švédsku taky a tak dále, ale proč jsem řekl nacionalismus? Já bych trošku jako měl ještě výtku. Viděl jsem upoutávku na zítřejší akci, kde vlastně byla slibovaná teda účast jakoby na vlasteneckém setkání bez nacionalistů. A já to vidím trošku jakoby nešťastně. Jo? Dneska trošku okýnko otevřu trochu víc, protože vlastenectví bez nacionalismu není vlastenectví. Jo? Protože je to naprosto jednoduchý. Nejenom, že ty slova jsou stejného významu, ale oni se i vzájemně doplňují, protože vlastenectví bez národní identity tak není žádným vlastenectvím. Stejně tak, jako není národní identita bez vlasti. Jo, zní to možná trošku složitě, ale opravdu někteří lidé by se měli trošku zamyslet nad tím, jakým způsobem jakoby používají slov, protože oni z nacionalismu, jehož význam si můžou najít klidně na encyklopedii, tak dělají něco, co by mělo jako strašit, odpuzovat, jo, mělo by být jako záporného významu, ale opak je pravdou. Jo. Jo, proto já používám slovo nacionalismus stejně tak jako vlastenectví, protože jedno to jest. Jo, Ano. nelze být vlastencem v cizí zemi. No, je to tak. Jo. Je to tak. Jo. Jo, takže jenom takhle, jo, to zase to okýnko teda zavřu. Kritický nebudu jako to přehánět. Jo, ale je potřeba jako si říct, že jo, že jak se jako věci mají, no. Jasně. Tak já zopakuju jenom telefonní číslo do studia, protože máme samozřejmě posluchače, ale nechodí od nich ani SMSky, ani nevolají 608 065 958. Vážení a milí posluchači, teď je čas vyhrazený ve vysílání zejména pro vás, takže klidně posílejte SMSky, klidně volejte do studia. Budeme s Jirkou určitě jenom rádi, samozřejmě, tak jako vždycky. Tak a jenom já se ještě trošku vrátím k té AFD, protože ona je sice oblíbená už teď ustále čím dál větší části Němců. Nicméně to zanechává i stopu
řekněme, v tom smyslu, že je více neoblíbenější u svých politických odpůrců a konkurentů. Frank-Walter Steinmeier, což je německý spolkový prezident, taková relativně politicky bezvýznamná politická figura, protože německý spolkový prezident nemá vůbec žádný pravomoce, v podstatě je úplně to, ta funkce je úplně zbytečná, tak ten konce minulého týdne měl plané projev právě týkající se AfD, kde samozřejmě z pódia prostě řval a urážel nejenom reprezentanty AfD, ale i jejich členy a samozřejmě i voliče. Stalo se to v Augsburgu a v Augsburgu v podstatě skupina mladíků, to je hrozně, jak člověk musí provádět tu autocenzuru, že? Skupina mladíků s tím migračním pozadím tak napadla Andrease Jurku, což je předseda frakce v Augsburské městské radě. A v podstatě ho napadli tak, že musel skončit tedy ve velmi pošmourném stavu v nemocnici. Já tady mám před sebou fotku, jak vypadal po tom útoku. Jeho v obličeji vůbec není poznat. No a protože je úplně v podstatě zdeformovaný. A tento útok se stal právě krátce na to, co Frank-Walter Steinmeier vlastně hecoval veřejně proti AfD. Jinak ty útoky na politiky AfD jsou velice časté v Německu. To tady v České republice, to je takový jako to je procházka růžovým sadem pro opoziční politiky, co se bezpečnosti na ulici týče. V Německu je to opravdu naprosto rozdílný. Tam těch útoků probíhá mnoho. Mnoho jich už i proběhlo. Dokonce já jsem jednou byl svědkem, když letěla flaška skleněná a ten pán z AfD, který stál vedle mě na chodníku, tak bohužel tou flaškou byl udeřen do hlavy tak silně, že ho v bezvědomí odvážela záchranka. Nicméně tyto útoky jsou tam běžné a bohužel jenom nejvyšší představitelé AfD, kteří jsou například v Bundestagu, tak mají nárok na policejní ochranu. Jinak ty na zemský úrovni, tam nevím, jak se to řídí, ale myslím, že normálně nárok na žádnou ochranu nemají. Je to hrozný, ti, co nejvíc hřvou po demokracii, tak jsou v podstatě nejagresivnější a nejbrutálnější. No, takže ono teď se stalo nedávno v Německu, že dokonce jakoby usekli někomu prsty a vzali si je s sebou. Jo, jo. Tak, prosím tě, ten článek o tom psal Die Bild. Antifa teda. Aha, o tom psal Die Bild, ten článek vyšel dneska a oni teda, Bild píše, že známému nacionalistovi nebo nacionalistickému radikálovi, nebo nevím, jak to tam přesně popisujou, prostě náckovi, když to řeknu zjednodušeně, tak, že byl napaden a že skutečně v Berlíně tedy, a že skutečně mačetou mu byly useknuty tři prsty na ruce. A dopoledne, když ten článek vyšel, počkejte, já se podívám,
Já si to tady otevřu, ať vám to rovnou teda řeknu přesnějc. Tak. Ne, odpoledne ve 4 hodiny 11 minut a nebylo to v Berlíně, bylo to v Chemnic. Jo, tak tam prostě v parku byl napadený policii známý neonacista Alexander V., 28 let, byl napaden zamaskovanými útočníky, kteří mu mačetou usekli 3 prsty. Mezi tím teda, co byl tenhle ten Alexander V. Vlastně v nemocnici, tak policisté prohledávali ten park, kde se stal ten případ a hledali ty 3 prsty. No, to je tak ve zkratce všecko. Jo, je to prostě, ta situace se samozřejmě vyostřuje v tom Německu, je to jasný a je to logický, protože establishment ztrácí půdu pod nohama a nelíbí se jim to, že v podstatě jejich politický rival posiluje, a to teda velice radikálně. Tak. Tak on tenhle ten člověk asi nic AFD třeba společného vůbec nemá, jo? Nebo jo, víš, jak to je, protože dneska samozřejmě, že jo, nacista je kde kdo, včetně Okamury, jo, nebo fašista, rasista, já nevím, jo, těch nálepek prostě se dneska rozdává spousty. Ale i tak, jakoby žádná nálepka nikoho neospravedlňuje k tomu, aby nikomu někdo sekal tady mačetou prostě prsty. Já si myslím, že temnej středověk už je dávno za námi a my jako kulturní Evropa, tak rozhodně bychom neměli přijímat tady ty zvyky nějakých beduínů, nebo já nevím, odkaď to mohlo být, jako odkaď přijít tenhle ten útok, jo, ale pravděpodobně prostě z nějakého středního východu, jo, z Asie, případně Afriky, jo, prostě tohle to opravdu není normální a dělat by se to prostě nemělo. Stejně tak jako není normální, aby nikdo na někoho házel flašku, aby nikdo někoho bodal, aby nikdo někoho chtěl zabít, hodit do pytle, zapálit a tak dále. Prostě opravdu je toho čím dál tím víc, jo? A my už jsme tak otrlí, že už prostě nám to asi ani nepřijde divný. Jo, ale já si myslím, že právě by nám to všem mělo přijít divný a měli bychom to odsoudit, ať to násilí se páchá na komkoliv. Jo, prostě. Je to, jo, přesně. To si myslím, že je podstata. Tak určitě. Je to tak, ale bohužel oni zase vědí, například Antifa a celý slavný Antonio Amadeus Stiftung a další organizace podporující levicový radikalismus, násilný levicový radikalismus, tak oni vědí, že mají tu podporu politickou. Jo. A samozřejmě i co se týče právě trestných činů a stíhání, že oni se cítí býti v podstatě právu beztrestnými. Jo, i. A takhle je to tam, takhle je to v tom Německu bohužel hold nastavený. Ale my nemusíme chodit daleko, že jo? Stačí se podívat na toho starostu odporného, vyžeraného z Řeporyjí, který teda o sobě prohlašuje, že levičák, běhá s nějakou skupinou Illumicet, nebo jak se to jmenuje. Jo. Což by nebylo jakoby úplně nejhorší, že by třeba někde chodil, argumentoval, bavil se s lidma, tak to bych ještě jako respektoval, ale to, že třeba jde a útočí na jakýsi petiční stánky před úřadem vlády, jo, pak tam prostě napadají lidi, kteří tam jsou, jo, nakonec vlastně tam ještě vysypali nějak hnůj na ně, jo, a tak dále, to si myslím, že nejsou právě jakoby prostředky toho, jakým způsobem názorově prostě se konfrontovat ve společnosti. Jako tím, že já se budu s někým dohadovat o tom, jestli slunce je žlutý nebo bílý, jo, a argumentačně nemůžu vyhrát,
tak ho prostě zbiju a tím beru jakoby na vědomí to, že vlastně můj názor vyhrál, jo, nebo mu useknu prsty, jo, nebo ho zabiju, jo, nebo ho hodím do pytle, zapálím, tak to přece není ta cesta, která jakoby argumentačně někoho třeba porazit, jo, protože tady zvítězí opravdu už jenom pravda. Tady nic jiného prostě vítězem být nemůže. Podívej se. To, co samozřejmě provádí ty Illuminati Cat, a já je nazývám zkráceně Pussy Cats, protože já pro ně slušnějšího výrazu nemám. To je opravdu sekta. Tak a jsou, ano, máš pravdu, oni jsou agresivní. Jsou agresivní a tu agresi i dávají občas najevo. Mimochodem, kdyby posluchači nevěděli, tak vy z vás, co jste byli na některých z těch velkých demonstrací na Václavském náměstí protivládních, tak tyhle ty Illuminati Cats, tyhle ty Pussy Cats, tak to byli právě ti, kteří vždycky stáli pod tím Národním muzeem nahoře a měli tam ty různé vlajky Evropské unie a další. Tak, z jaké tady rozdíl, jo? Tyhle ty Illuminati Cats, dobrý, oni vezmou kýbl hnoje a polejou tě stánek, jo? Nebo k tobě přijdou a provokujou tě. Ale to, co předvádějí ti radikální levičáci v Německu, to je, tam jde opravdu o život, jo? Vypálej ti auto, klidně ti vypálej ti i byt. Já vím o případu s Postupimi, kde vypálili prostě absolutně bez jakýchkoliv těch byt. Jo, jednomu, a to ani nebyl politik AFD, to byl jenom, řekněme, jako volič, podporovatel AFD. Znám poslance, který už nemá vlastní auto, protože když už mu vypálili 3 auta po sobě, tak prostě to vzdal. Jo? Takže to jsou věci, které už přecházejí za úplně jinou hranici. To jsou věci, které tady jako v České republice si asi jenom málo kdo dokáže jako reálně představit. Jo? Ale prostě v tom Německu to bohužel je takto na denním pořádku. Konec konců, já jsem taky několikrát sdílel různé fotky a videa, taky jsem byl svědkem toho, když prostě letěly lahve s barvama do zavřeného okna a prostě kancelář úplně zničená a tak. Jo, není to nic neobvyklého. Já říkám, toto patří k německému normálu. Ono není divu, že Antifa je v USA nějakým způsobem zařazená mezi teroristické organizace. Protože je to daný právě tou jejich agresivitou. Jo? To, co oni dělají na těch ulicích. A Antifa je tedy velmi silná i právě v Německu. Takže to tady k tomu, no. No, ono to má jenom název Antifa, ale s Antifou to absolutně nic společného nemá, že jo? To je nějaký extremistický levičácký uskupení. Ano, jo? Ano, protože oni se chovají jako fašisti, jo? Oni se říkají sice Antifa, ale chovají se sami jako fašisti, takže prostě takhle to v tom Německu chodí holtno. Jo? A rozhodně, protože prosazují svoje cíly jakoby cíle násilím. Jo, ano. Terorismem. No tak je logický, že ve Spojených státech jindy teda v obrovce liberálním prostě světě, jo, což Amerika je, tak tam tahle ta organizace zakázaná je, jo, a nikomu to nepřijde divný, ale u nás v podstatě DIF nespolupracuje s vládou, jo, což je naprosto skandální. Jo, a je to jakoby i historicky, jo, že historicky opravdu tady média dali na
různý tyhle ty antify a různý tyhle ty neziskovky, jo, a média v podstatě čerpají třeba jejich nějaký konspirace, nesmysly, bláboli, který si kde kdo napíše, jo, a oni tohle to berou prostě jako hotovou věc, a to, že jakoby přijímají od teroristů jako obsah, tak nikomu prostě nepřijde divný. Takže kdybych já měl třeba noviny a pozval si Usama bin Ládina ještě za svýho života teda a udělal bych si s ním nějaký rozhovor a tam bych vlastně napsal, jako že jo, Usama je vlastně borec, on to myslí dobře, jo, všechno je to naprosto v pořádku, jo, a nikomu by to nepřišlo divný, jo, nebo prostě natočit rozhovor vlastně s nějakýma členama toho Islámského státu, jak řežou hlavu někomu prostě a říct, jo, v pohodě, tak tam je to prostě kulturním zvykem, všechno je to v pohodě a jejich prostě cíle jsou legitimní. Jo, tak takhle to samozřejmě bejt nemělo, ale jak říkám, doba se posouvá a my jsme jako strašně moc obrnili, jo. Ano, ano, opravdu, je to tak. Opravdu, jo, že už nás prostě jakýkoliv násilí na našich lidech a tak dále vůbec nepřekvapí. Jako vůbec, jo, nikoho to nepřekvapí. Ale Jirko, ty jsi zmínil pana Novotnýho, hřeporyjského starostu. A já jsem opravdu úplně v šoku z toho, že potom, co on vlastně předvedl a stále předvádí na sociálních sítích, tak to předvádí absolutně beztrestně a není ani stíhaný, pokud on vyzývá k tomu, aby byli, já nevím co, upalovaný snad lidi nebo vyhazovaný ven z baráku, já nevím, co on to tam všecko říkal. A policie to odloží s tím, že aby to nemělo nějak negativní dopad na politiku nebo s nějakým takovým odůvodněním. Pro boha, co to je? Tak tady na jedné straně se odsuzujou lidi za úplně marginální věci, co někde prohlásej nebo napíšou, a tenhle ten v podstatě použije ten nejtěžší kalibr a jako nic? Toto je hrozný. Toto je opravdu hrozný. To je bohužel jakoby vidět to, že opravdu justice a policie tak je prostě částečně ovlivněná prostě politikou. Jo? Je spolitizovaná. Je jako hodně spolitizovaná, protože tady vidíme a dochází k tomu, že pro někoho metr má 100 centimetrů, ale pro jinýho metr nemá ani 3 kilometry. Jo, to znamená, že opravdu tady se měří minimálně dvojmetrem. Jo? Pro někoho, když řekne jsme ve válce, tak je to poplašná zpráva a jde sedět. Ano. Pro druhýho, který řekne, že jsme ve válce, tak je to pouhá metafora, jakože sranda, jakože se všichni tomu zasmějem a je to OK. Stejně tak, jako když někdo řekne, že já nevím, já teda nevím, kdo co konkrétně jakoby řekl, takže nechci si vymýšlet, ale prostě někdo na někoho nadává s tím, že prostě ho tady nechce, tak jde sedět na 5,5 let. A pak je tady někdo, kdo říká, že si zasloužíme to, aby nás někdo vyvražďoval a není vůbec za to jakoby odsouzený. Jo, je to maximálně někde na hraně přestupku. Jakýho přestupku? To dostane jako pokutu 1000 korun a jako je všechno vyřízený, OK. Jo, tak to samozřejmě není. Jo, a opravdu tady vidíme, že ta spravedlnost tak prostě už nemá tu jednu pásku. Jo? Ona už má těch pásek asi minimálně 10 a ještě je zabalená v pytli a politá benzínem. Jo? Nikde hozená v poli. Je to tak? Takhle asi vypadá naše spravedlnost 10x znásilněná. Mm-hmm. Já s tebou naprosto v tomto souhlasím. Vážení a milí posluchači, čas dnešního vysílání se pomalu, ale jistě nachýlil ke konci. Já chci jenom poděkovat paní posluchačce Mileně, že nám poslala SMSku.
Já jsem se k ní teda nedostal, my jsme to s Jirkou dneska zapovídali. Děkuju vám, že jste s námi vydrželi a přeju vám pěknou dobrou noc. My se uslyšíme ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan. A Jirko, s tebou já se uvidím zítra osobně, no. Budu se moc těšit. Taky děkuju a všem našim posluchačům přeju hezký večer a zítra se uvidíme. Mějte se fajn.